Všichni vás vítám u dalšího dílu na hru Don't Starve Sea of the Tea. A to prdele! A víte co, na Don't Starve Shipwreck, žádný Sea of the Tea, což z toho blbnu. Dneska si probereme Might Season a Hurricane Season, co byste měli udělat, co byste měli očekávat a co vás prakticky čeká při těch dvou sezónách. Ta první sezóna, na které začínáte, je prakticky jednoduchá, ukázal jsem vám to na několika videích, těch prvních 7 dní prostě musíte sbírat suroviny a další a prostě snažit se někde usadit. A tady můj kamarád. Toto, pokud si vzpomínáte, nevím, jak se jmenoval ten ostrov, jak tam ten Krňa skončil na ostrově a udělal si zemíček kamaráda, který na to taková speciální hračka, která si s vámi povídá celou dobu, pokud ji držíte a nebo máte u sebe. Takový váš kamarád, kterou najdete prostě moře kdekoliv. Samozřejmě. Nejlepší místa na usazení jsou tam, kde je sočí to buvolí. Můžou vás ochránit jak před krokodýlí, tak vás můžou ochránit před... před krokodýlí i při ostatní, prostě jako buvolí. Normální hry Don't Starve Together. Je při jakékoliv chvíli, nebo když na ní zautočí, tak prostě se brání a jsou velice dobrým zdrojem bobků, pokud potřebujete hnojivo, což budete 100% potřebovat, tak jsou bezvadným přístupem. A já se tě odležím, nebo mi tady budeš vykecávat. Další věc je tento stone. Musí si vždycky aktivovat, tím, že ho spravíte, se aktivuje a pak se oživíte. Nic, já počkám. Řekněme, toto je jedno z nejlepších míst, kde byste se mohli usadit. Máte tu přístup ke zlatu, máte tu na oživení, máte tu rybičky, korály, všechno možné na to, abyste si vylečil otravu až na ty opice, opice jsou samozřejmě vždycky otravné, hází bobky, ničí vám sanity a což je na prd. Jinak apropo, snažil jsem se... Jasně, snažil jsem se pokračovat s výlou, jakože... a gameplayem, kterým bych vám ukázal, ale vzhledem k tomu, že jakmile jí klesne trošku sanity, tak začne všechno podpalovat, tak se to byla to prostě diseased. Spálila mi veškerou trávu a klacíky jenom kvůli tomu, že jsem trošku klesl na sanity a řekl jsem se, že na to vykašlo, budu vodňat přímo návody, no nic tady k tomu. Další věc, kterou byste měli mířit, když tady... kousek. No a další věc, kterou byste měli mířit, když už konečně budete mít milci, budete mít založenou nějakou základnu, budete mít nějaké to zlato, nějaký ten stálý příbytek, kde byste se mohli usadit. Tak další věc, kterou byste měli hledat, je tato bažina. Je velice nepravděpodobné, že se vám tam spavnou to, co zrovna potřebujete, nebo řekněme to tak, ta bažina. Jsem si povedl, že mapu špatně, OK. Ta bažina je velice přínosná, ale přináší to své neduhy. První neduha není dost, je dost možné, že se vám nespavne ani jeden z těchto malinkých prasátek, za kterými mířím, z toho důvodu, že jsou velice vzácní a může se stát, že se vám nespavne ani jeden na vašem světě. Ale taky se může stát, že vám se a objeví několik a jakmile tu nastane noc. Jak víte, je podvečer a rybář vyběhl a chytá tu ryby. Jakože může chytat i ve dne, záleží, kdy se spavne. Jediný problém je v tom, že teďka momentálně je za mě vystrašený, protože jsem trošku poblíž. Ale jak víte, tady ty tropik píše a všechny je vyloví. Nezáleží na tom, nebo není, ale spíše ze mě, ale spíše je tam z těch dalších. A vidíte, ty trofeje můžete brát, je to jedno, jestli berete teď nebo potom. Vůbec mu to nevadí, nemá na to žádný účinek.
Jediné, co mi tady momentálně dělá problém, jsou tady ti to, že tady prostě tavazí. Ale jinak, ty trpišiviště jsou free, je to stejně jako kdybyste zabíjeli medúzy. Prostě můžete je tu vzít, sníst a nebude v tom žádný problém. Nezautočí na vás, pokud vy nezautočíte na něj. Je to jako kdyby mermaid, ale prakticky řekněme friendly. Prostě přátelský a není problém s ním. No nic, řekněme, že už máte hotovou nějakou tu základnu, máte základní věci a buď si říkáte, jo, už jsem jakž tak připravený. Vybral jsem si ostrov, obyval jsem si blízké okolí, vím, co tu mám. A prostě máte možnost cestovat. Můžete cestovat, pokud najdete, nebo spíše na moři můžete najít spoustu věcí. Jsou tu truhličky plavoucí, to jsou tady ty kufříky, to jsou poblíž vraků většinou. Samozřejmě tady těmto portálům je nejlepší se vyhnout. Vybuchující tady tyto soudky se dají použít na krokodýle nebo cokoliv jiného, co vás bude nahánět i na bose. A když budete mít hodně velké štěstí, tak jsou tu i lodičky. Předpřipravené, toto je cargo, toto je obyčejná lodička. Obyčejná lodička jsou prakticky na moři, daný náhodně. Co dalšího byste mohli mezi tím, co jste se vlastně usadili, tak můžete sbírat tady tyto flaštičky, ty vám ukážou. Jednu mám, myslím, vedle sebe, já se podívám, jo. Pardon. Já mám vedle sebe, a tady to, když to opět otevřete, to vám to ukáže někde na mapě poklad. Když ho vykopete, což budeme udělat hned, tak jsou většinou v tom docela dobré věci. Nějaký ten základní, ale tak. Budete 100% na to potřebovat lopatu, protože je to samozřejmě zakopané, jestli to zakopali poklad a musíme se tam nějak dopravit momentálně. Já bože, vteřinku. Ty poklady většinou obsahují od zlata až po trošku vzácnější věci. To teďka nevím kde je, jo, nade mnou. Okay. Trošku vzácnější věci, jako jsou meče. Z mečouna. Mečoun je taková agresivní rybička, která se většinou nachází u těch v hlubších vodách. Nejlépe v Deep Oceanu. Deep Ocean je samozřejmě označen takto, jakože nejtmavší barva na mapě. No, většinou se nachází v Deep Oceanu nebo u shipwrecků. Samozřejmě u shipwrecků se nachází více než tohoto, ale pokud ji zabijete, dostanete z ní velice dobrou zbraň, která se do začátku hodí. Je to něco, jako kdybyste... No, nebudu vám to přirovnávat, protože stejně... Jako kdybyste zabili chapadla v Don't Staver. Čistě klasickém. Taky vám z toho padne prostě určitá zbraň, která se dá velice jednoduše využít a nemusíte ji craftit a je velice silná. Já si tu udělám lopatku. A kuchnem se, co tady je v tom pokladu. No. Dobře, tak tohle nebyl zrovna ideální poklad. Máme tu pár hadů, ok. No vidíte, modrý game a 3 coiny. Coiny si probujeme příště. Coiny se používají na jednom místečku, které myslím, že... myslím, že to tady momentálně nemám ukázané, ale to si ukážeme příště. Probereme si příště i Skull Isle a další. Máme to docela dost. No, aby se vrátil k tomu. Takže máte spoustu možností, jak tady strávit čas, jak si nazbírat momentálně přes tu malý season věci. Ale jakmile přijde Hurricane Season, musíte být na Hurricane Season připraveni. Potřebujete spoustu zlata a také nějaké ty stěny. Důvod? To si hned ukážu. Všichni vám vítám na začátku Hurricane Season a jak víte, já už jsem připraven zcela na všechno. Hurricane Season jsou hlavní věci tato, řekněme, na tento hromosvod, protože přijdou blesky a jak víte, už mám Hurricane Season. Přijdou blesky, přijde vítr a přijde dešť. Proti dešti a větru mám, nebo spíše proti dešti mám tento klobouček a pláštěnku. Obojí je velice jednoduché na výrobu, stojí to prakticky 3 kůže zada, vidíte, jednu kůži zada.
jednu stag head a jeden bone shard. A toto stojí dva stunning skinny, dva vajny a dva bone shardy. O, všechno je velice jednoduché k získání. Jak jste viděli, když jsme vykopávali tu truhlu, tak můžete získat z truhly bone shardy, snake skin, no prostě všude jsou hadí a tady ten kousek tyčky, pohoda. Hlavní je ten klobouk, tu plastěnku přímo nemusíte, ale proč má tady ty sandbucky? Sandbucky jsou lepší varianta na další sezónu. Můžete mít samozřejmě i stone valley, pokud chcete. Kamení tady prakticky nekonečno. Kamení se dá velice jednoduše obnovovat, takže pokud budete chtít, tak si můžete udělat kamenné stěny. A můžete mít ohraničenou, řekněme, vaši základnu těmi kamennými, ale ty sandbucky zabírají dvojnásobek místa a jsou taky docela jednoduché na výrobu, ale jedině, co vás možná bude stát trošku více, jak vidíte, jsou kloty a sand. Kloty se dělají ze tří bambusů, se udělá jeden klot a sand, potřebujete akorát lopatku, takže spoustu mačete lopatek a máte víste ráno. Samozřejmě pokud budete mít čas, tak můžete ještě trošku explorovat. Co se týče tady tohoto světa, můžete si udělat nějaké ty značky, samozřejmě a nejpozději ke konci další sezóny byste měli objevit vulkán, do té doby byste měli taky objevit Skeleton Isle a tuto věc. Dřevěné kolečko, řekněme. Důvod. U dřevěného kolečka se většinou objevují roboti, kteří vám dovolí vytvořit si lednici, což je super věc, která vám zachrání spoustu jídla. Ale pokud já jsem si ukázali předtím, pokud jste tady u těchto rybářů, tak prakticky jídlo. S jídlem nemáte problémy. Nebo pokud si žijete na těch ovotnicích nebo máte zahrádku. Je to spousta možností, jak přežít. Co se týká jídla. To by neměl být problém, tudíž pokud neseženete první v sezóně prostě lenící, tak se nic neděje. Hlavní je se připravit na tuto sezónu, protože hurricane season přináší spoustu problémů a už je tu vítr. Jak uvidíte, za prvé vítr vás velice zpomalu, pokud jdete proti němu, pokud jdete mimo, není žádný problém. A brzy začne déšť a blesky, tudíž pokud bych tu neměl tento hromosvod, udeří do mě blesk nebo udeří do čehokoliv, co tu mám a všechno začne hořet. A já nebudu mít možnost, jak to zastavit. Pokud se vám to stane, že vám začne hořet jakákoliv část vaší základny, lednice a farma nebo cokoliv jiného, je jednoduchá věc, co uděláte. Prostě odejdete od něj tak, aby se ho neviděli. Protože to, co hráč nevidí, to nehoří. To znamená, že pokud já tady něco zapálím, tady tu zopici třeba, a půjdu teď bokem, tak prostě ona nebude hořet. Ano, bude jí to brát určité damage, ale pokud by chtěla něco zapálit, tak nic nezapálí. Prostě oheň se nemůže šířit, pokud vy se na něj nedíváte. Takže to čistě na vás. Tady podpálím všechno. Dějte, zapálilo se tam bambus, to kytky vedle toho by měly okamžitě začít hořet, ale vzhledem k tomu, že já stojím bokem a nedívám se na to, jak ten bambus hoří, tak hoří akorát ten bambus a nikam se nerozšíří. Samozřejmě při této hurricane season a ten větr dělá to, že všechno odfoukává do moře, tudíž kdybyste měli cokoliv na zemi, to vám to odfoukne do moře a vy si proto pak musíte zajít. Pokud budete mít nějaké věci na zemi. Není nic horšího, než to nahánit v moři. A plášenku máte kvůli dešti a hromosvod kvůli tomu. Bohužel během hurricane season nemáte moc možností někde moc cestovat, protože cestování je docela nebezpečné. Pokud jste nezabili určitého bosse, kterému se dostaneme, ale k toho jste. Na začátku je to prakticky nemožné. Není to, ne že nemožné, ale je to velice obtížné ho zabít. A je to zbytečné se o to pokoušet. No nic. Tohle by bylo k Hurricane Season a Milk Season. Jsou to dvě velice jednoduché sezóny, které
prakticky při menší přípravě vám nebudou dělat žádné problémy. Ty horší sezóny si problémy každou zvláště poslední dvě, které vám velice, velice znepříjemní hraní a jsou obtížné se na ní více připravit než na toto. No nic, že vám děkuji za shlédnutí a uvidíme se snad příště. Mějte se.